čokoládovou krásnou wafli, až mě sprcáš, jako to. Zlato, vieš, že som hladný, nebudem jesť waflu čokoládovú. A tak, Dobre, daj mi pokoj, teraz hrám Fifu do piči. víš, že jsem sem šla jenom kvůli tomu, abych ti to přinesla. Tak to môžeš vrátiť späť, ja to nechcem. To si děláš prdel, ne? Jak se můžeš takhle Super, do chovat? piči skurvenej. Môžeš prejsť, ísť? Teraz, keď dám Fifu jebanú. Přes celý Radotín, já jsem ti koupila skurvenou velikánskou wafli, jdu jsem přes celý... Daj mi pokoj, hrám Fifu, kurva. Jsi takový zmrt, fakt. Dobre, dík za wafli vyjebanú, skurvenú. Čokoládovú wafli do piči. Dajú do piče, vyhodiu do piče. Tohle jsem mu přinesla, čet. Takovouhle obrovskou wafli. Ale ja som nič nejedol dneska, čo si ty Tak jedla? si objednej jídlo, ne? Já jsem ti říkala, jdeš s náma, tak jako nemáš ruce nebo co do piči? Však si mi povedala, že mi donesieš jedlo, kurva. Super, kurva. Jako to si nemůžeš jednou objednat? Dobre, chceš ísť ešte tam